Bude o tu věc možná spíše technicky, jestli eurozóna. Ano, já bych asi souhlasil s tím. Mám ten pocit, že eurozóna je dneska lépe připravena v úvozovkách na to, že by v krajním případě některý z jejich dnešních členů ji musel opustit. Myslím, že je na to lépe připravená, protože za prvé už má vlastně tu poměrně bezprostřední zkušenost s poměrně velkou krizí v rámci Eurozóny kterou si prošla v posledních pěti letech. A také samozřejmě v mezidobí došlo k tomu, že Eurozóna a Evropská centrální banka přece jenom nastavili určité mechanizmy řešení těch krizových, řekněme, situací v některých členských zemích tohoto uskupení nebo potenciálně v členských zemích tohoto uskupení. Takže Jistá forma, jak institucionální, tak řekl bych, jakési mentální přípravy tam proběhla. To souhlasím. Na druhou stranu, pokud by to mělo nastat, a já nevím, jestli to nastane, a pořád si spíše typnu, že to nenastane, ale říkám, ta pravděpodobnost je dneska větší, než byla kdykoliv v minulosti, teoreticky, že by to mohlo nastat, tak i přesto si myslím, že by to byl veliký problém, že by to samozřejmě s finančními trhy navázanými na eurozónu zatřáslo nesporně. Samozřejmě asi by to ta eurozóna zvládla, asi by dokázala odstínit tento jakoby jeden problém jednoho specifického členského státu od těch ostatních. Toho se tehdy nejvíc obávala v době té první, řekněme, akutní krize s Řeckem. Dneska asi je na tom v tomto směru lépe, protože už to má za sebou a už také trhy chápou, že je třeba ty věci více oddělovat. Nicméně i tak by to byl podle mě velký, velký problém, protože přece jenom pořád by Řecko zůstalo členskou zemí Evropské unie a pravděpodobně by to v Řecku podle mě aspoň technicky vzato, nutně vedlo k velké bankovní krizi, a to je vždycky dost problematická záležitost. Čili rozhodně bych varoval před tímto nějak jak si zjednodušovat a já věřím, že to tak ani ten špígl tím zdrojem té informace nemyslel. On prostě samozřejmě vyseparoval tuhle tu klíčovou sentenci té informace, ale aby to tím dalším interpretováním nevyznívalo tak, že je to už dneska procházka růžovým sadem. To by určitě nebyla.